Tak já dneska jsem poměrně spokojený, protože si myslím, že vyhráli jsme, myslím si, že to vítězství bylo zasloužený. Řekl bych první poločas, že jsme byli lepší a že jsme tam měli vlastně minimálně 3-4 100% gólové šance, dvakrát vlastně vykopávali už z branky, takže s výkonem jsem byl spokojený. Myslím si, že v tomhle trendu jsme pokračovali i takových těch 20 minut druhý půle. V tomhle úseku jsme vlastně dvě branky dokázali střelit. A potom vlastně ten závěr už z naší strany nebyl tak dobrý, hlavně jakoby směrem do defenzivy. Myslím si, že trošku jako už ubývaly síly hráčům, protože je to pořád jakoby z plný přípravy. Měli jsme vlastně dvoufázový trénink včera převčírem, takže na těch hráčích to bylo vidět. A v tom, potom, jak jsme prostřídali, tak soupeř dal kontaktní branku, už předtím tam Filip chytil něco. My jsme i tak měli jako i ta, vlastně Kuba Sklenář 100% že jo, šanci další, takže tím, že soupeř snížil, tak vlastně bylo to otevřený a soupeř chtěl vyrovnat, takže ten závěr byl trošku jakoby hektičtější, ale říkám, jako s podstatnou částí zápasu jsem spokojený s výkonem.